Ahoj, vítejte u hry Siobon Action. Možná ji znáte pod názvem Cat Maria. Jsem to řekl takový drsňácky, no. A jdem na to. Musím pekelně soustředit, ještě v životě jsem to nehrál. Jedem. Fuck it. Fuck. Teda jako hrál, kurňa. Teda hrál jsem to jednou předtím, než jsem to začal natáčet. Takže tak. Takže vlastně, no, první den to hraju. Do tohohle neházet a přeskočit. Počkej, po tomhle se dá skákat? Hustý. Oh my god. Fuck it. Mám 0 životů, takže jich mám ještě miliardy. Pojď. Ten mrák mě nesežere? Se divím. Já jsem koukal teda na spousty let's playů. Uj! Kurva. Oh my god, tak tohle jsem vůbec nečekal, přitom už to na mě jednou přišlo. Ne jako, že by na mě přišlo něco jiného, ale přišlo na mě tohle. Jo. Dobře, to by vypadalo... To by vypadalo jako kopírovaní, takže neřekl jsem haja. No dobře, teď jsem řekl haja, ale jinak jsem neřekl haja. Ten na mě baví, jak se na ní dá skákat. To je jak postel. Hoj! Tyhle houby mě chtějí sežrat. Ne? No, jo, chtěli mě sežrat. Jedovatý houby! Jo? Ne! Fuck yeah. Ne! Trololo. Počkej, těch je nekonečno. Počkej, těch nebylo nekonečno. Cože? Kurňa! Ne, že se mi to jenom zdá. Oh my god, what the f, bbq. Ne, nesmím na to stoupnout. Ne. Jo. Ne! Proč jsem tam čuměl? Proč jsem tam čuměl? Proč jsem tam stál? Jsem takovej... Tahle let's play nebude zrovna nejslušnější. Houba, tam mě zabije, ne?
Tahle houba mě chce posílat. Oh yeah. Jo, jsem čarovný. What the fuck? Ne. Jo. Ne, tam něco bude. Cože? Ne, já vím, ne, já jsem tady. V klidu, v klidu. To bude v pohodě. To bude, tenhle miráček mě chce sežrat, se vsadím. Ne. Já to mám dobrý, že já jsem naučil. Nej z let's playeru. Od let's play, přeskočit vlajku. Ne, ne. Musím přeskočit tu vlajku. Chápeš, Filkete? Přeskočit vlajku. Přeskočit vlajku. Kurva. Přeskočit vlajku. Přeskočit vlajku. Přeskočit. What the fuck. Tenhle let's play není zrovna nejslušnější. A proto doufám, že se na ní nedívá nějaké dítě mladší, nevím kolika let, nevím kolika let, protože jako by pobralo celkem neslušná slova a to já nechci. Já jsem starostlivý rodič, který není dospělý. Jo, zase kecám úplný kraviny, jako vždycky. Je znám jediný 2 plnoletý let's playery. A to je Pedro a Minecraft. Takže já bych řekl, že když mi ne... I'm dead. Kolik mám už životů? 19. Jo, takže když jsem se Trololo. What the hell? Ují! Tenhle mráček mě chce, myslím, sežrat. Jo. Ne, já jsem ji nepřeskočil.